Spíš? Prosím pěkně, nakresleme beránka. Co tady děláš? Nakresleme beránka. Ale já jsem tady ztroskotal, všechno mě bolí a ty po mně chceš, aby něco kreslil. Ano, beránka. Ale já neumím kreslit beránka. Ale on to umí, on to určitě umí. Vidíš, prý to umíš. No tak dobře. Poznáš, co to je? Jasně, že to poznám. To je slon v hroznýši. Jak jsi to poznal? To je jasné. Tady máš hroznýše a tady slona. Ale hroznýš je moc nebezpečný a slon moc velký. U mě doma je všechno malinké. Nakreslíme beránka. No tak dobře. Tady máš beránka. Ne, tohle já nechci. Ten je už moc nemocný. Mám ještě kreslit? Máš! No tak já to ještě zkusím. Do toho, do toho, do toho, do toho, do toho. Tak, tohle je krabice. Beránka, kterého chceš, je uvnitř. Právě tak jsem to chtěl. Myslíš, že bude potřebovat hodně trávy? Proč? U mě doma je všechno malinké. Nakreslil jsem ti docela malinkého beránka. No, není tak moc malý. Podívej, on usnul. Jak to poznáš? Vidím, že má zavřené oči. Kdo pozná, jestli beránek v krabici spí? Nespí! Určitě spí, ale něco mu chybí. Co mu chybí? Víš, já mám na své planetě květiny a mám strach, že mi beránek spase. Já mám nápad. Nakreslíme beránkovi náhubek. Potom nespase nic, co by neměl. Opravdu? Opravdu nakreslíš ten náhubek? Slibuji, ale až potom. Teď se mi chce spát. Dobrou noc. Dobrou noc. Odpočívej. Já zas někdy přijdu. Strach nemám. Za to já ano. Chceš liš mě?
Možná ano, možná ne, musím se na tebe podívat. Nějaké maso bych na tobě našla, ale tady nic moc, tady také ne. Víš ty co? No, nevím. Já tě asi nesním. Opravdu mě nesníš? Opravdu, když jsem nesněla Malého prince, proč bych měla jít zrovna tebe? Kdo je to Malý princ? Ty neznáš Malého prince, já myslela, že už jsi ho potkal. Já jsem v životě žádného Malého prince neviděl. To není pravda, Liško, nevěř mu. Malý princ tady byl před chvílí. On ho viděl, on s ním mluvil. Tak ty jsi lhal, já tě asi opravdu sežeru. Ale já jsem nevěděl, že je to Malý princ. On po mně chtěl beránka. Chtěl ho sníst? Ale kde pak? Chtěl ho nakreslit, tak jsem ho nakreslil. Aha, tak to byl určitě on. Já už ho znám. Potkala jsem ho a vím o něm hodně. Ale my o něm nic nevíme. Řekni nám o něm něco. A nebudete přitom vyrušovat? Ne. Jestli budete vyrušovat, tak vás sežeru. Nebudeme vyrušovat. Malý princ pochází z maličké planety. Podívejte, jak je princova planeta malička. Teď ji celou obejde. Taková maličká planeta? Vždyť tam se skoro nikdo nevejde. Ani jeho maminka, tatínek, sestry a bratři. On je tam úplně sám. Úplně sám? Ano, úplně sám. Vlastně ne. Je tam ještě někdo, podívej. Právě jsem se probudila. Promiňte, prosím, jsem ještě celá rozcuchaná. Víš, kdo to je? Asi nějaká holka, která tam taky bydlí. Omyl. Jen se dívej, třeba to pozná. Jak jsi krásná. Že ano. A přišla jsem na svět zároveň se sluncem. Já musím být krásná. Ale myslím, že je čas posnídat. Postarala by ses o mne? Rád, když chvíli počkáš. To bude asi nějaká princezna. Chce jíst a princ hned běží. Kde pak? Pořád se pleteš. Tady je snídaně. Dej pozor, ať se o mě nepopícháš. Ty přece nemáš tmy. Mám, ale jsou maličké. Ale ostré, podívej, ale opatrně. A, už to mám, to je květina. Konečně jsi na to přišel, je to květina. Je krásná, ale i taková může píchnout, podívej. Au, já jsem se píchl, to bolí. Vidíš, nedáváš pozor. Zeptej se mě, chtěla jsem tě píchnout? Chtěla jsem mě píchnout, květina? Nechtěla, ale píchla. To, abys viděl, kolik věcí na světě bolí. Už tě nemám rád. Ty odcházíš ze své planety? Ty už mě nikdy nebudeš podlévat? Já tady zůstanu sama. Určitě uschnu. Neuschneš. Tady často prší. Budeš mít pro sebe celou planetu. A já se možná vrátím. Neopouštíš mě, já už ti nebudu zlobit. Opravdu? Opravdu, byla jsem hloupá. Máš pravdu, podívej se do jiných světů. Já tady na tebe počkám. Pojď mezi nás, květino. Můžu? Můžeš. A proč se nepostaral o květiny? On se o ní postaral. Věděl, že je tam teplo a krásně prší. A že je tam slunce. A kam šel? Na planetu, kde byl jen jeden král.
království jednoho krále. Král bez poddaných. Jeden král a žádný poddaný. Království jednoho krále. Král bez poddaných. Jeden král a žádný poddaný. Ticho! Tady je moc velký hluk. Nechci nic slyšet. Vyprout hudbu. Tam je planetě pořád ticho, když jsem tady sám. Nikdo tady přece nemůže hlákat, zpívat. A nemůže dokonce ani klepat. Cože? To je neomluvitelné. Zakazují klepání. Co to je, když chci, aby se tady klepalo? Proč někdo neklepat? Nařizují klepání. Dále. Dobrý den. A hleďme poddaný. Jak víte, že jsem poddaný? No, všichni jsou moji poddaní, to já poznám. Pojď blíž, ať tě lépe vidím. Zívat v přítomnosti se krále se nesluší, zakazuji ti to. Omlouvám se, byl jsem dlouho na cestě a nespal jsem. Aha, tak ti tedy nařizuji, aby si zíval. Já už nemohu, já už to neumím. Tak ti nařizuji chvíli mi zívat a chvíli mi nezívat. Něco jiného. A kdybych chtěl vidět západ slunce, rozkážete slunci, aby zapadlo? Samozřejmě, že mu to rozkážu. Kdo z vás je slunce? Já. Kolik máš dnes zapadnout slunce? 7 hodin, králi. Dobrá, tak ti nařizuji. Zapadni dnes v 7 hodin slunce. Jak si přejete, králi? Vidíš, i slunce mě poslouchá. Rád jsem vás poznal, ale už budu počkej, nechoď ještě. Jmenuji tě třeba ministr spravedlnosti. Vždyť přece není koho soudit. To se neví. Vždycky můžeš soudit sám sebe. Nevděk světem vládne. On odešel a já zase musím královat. To byl teda zvláštní král. Dospělí jsou hodně zvláštní. Opravdu, dospělí jsou zvláštní. Já, abych místo toho, abych opravoval letadlo, si tady poslouchám nějaké povídání o malém princi. No a nelíbí se ti? Líbí, Liško, líbí. Ale kdo pak opraví moje letadlo? Tak chvíli počkej. Čekáš? Ne, nečekám. Tady máš další součástku do letadla. Děkuju. A já ti ukážu, koho navštívil malý princ na další planetě. Víš, kdo to je? To jsou asi nějací opilci, kteří nevědí, jak mají chodit. Už vím, to jsou urážlivci, kteří se tak moc urazili. Už se blížíš, už to skoro máš, ale pořád se pleteš. Podívej, nosí se jako pápy, nabarví se a myslí si, že ví všechno nejlépe. A už to vím, to jsou domýšlivci. Výborně. Hm.
Já jsem ze všech nejlepší. Všechno vím, všechno znám. Obdivujte mě, lidičky, obdivujte. Dobrý den. A hled mi, obdivovatel. Přišel mě navštívit obdivovatel. Já jsem jen cestovatel. To nevadí, to nevadí. Mě může obdivovat každý. Podívej se na mě, co víš. Máte divný klobouk. To proto, abych mohl zdravit. A jak to děláte? Ty jsi ale nechápavý, jen na duše. Sláva, hurá, ať žije! Vidíš, ale tady nikdo není. A nemám někdo obdivovat. Zadleskáš mi? A co se musí stát, aby klobouk spadl? Já tě neslyším. Proč klobouk nikdy nespadne? Já tě neslyším. Já tě uslyším, až se mi budeš obdivovat. Co to znamená obdivovat se? Obdivovat se znamená, že uznáš, že jsem člověk nejkrásnější, nejlépe oblékaný a nejchytřejší. Když ti to dělá radost, obdivuju se tě. O, děkuji, děkuji. Já jsem ze všech nejlepší. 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 Co to bylo? Nejspíš ten domýšlivec praskl. Takhle by to vypadalo, kdyby praskli všichni domýšlivci na světě. 3, 2, 1... Ha! Já jsem ohluchl, já nic neslyším. Mě z toho bouchání úplně vyschlo v ústech. Tak se napij. Já tě neslyším. Tak se napij. Já tě neslyším, ale něčeho bych se napil. Aby to pořádně se mnou zatřeslo. Kdo to je? Ty už slyšíš? Asi slyším, ale nevím, kdo to je. To je člověk, kterého potkal princ na další planetě. Nepoznáváš ho? No poznávám, ale mám strach to říct. Ale ty máš strach to říct, jen se nestyď, my víme, kdo to je. No, tak občas vypadám, když se hodně napiju. Já už to nechci vidět, já už budu pít jenom vodu. Abych zapomněl, že se stydím. A za co se stydíš? Stydím se, že piju. Ty jsi zvláštní. Já nejsem zvláštní, já jsem piján. Počkej, něco jsi tady zapomněl. Liško, já mám hroznou žízeň. Tobě to nestačilo, ty jsi neviděl, jak to vypadá, když se někdo hodně napije. Já se chci napít vody. Od té doby, co jsem ztroskotal, jsem nic nepil. Tady není žádná studna, tady je jenom nějaká poušť. Já to tady znám, myslíš, že ti tu studnu ukážu? No doufám, že mi ji ukážeš. A co když ne, a co když ne, a nechám tě tady uschnout žízní. A když tě poprosím, stejně mě necháš uschnout žízní. Dobrá, já nejsem zlá liška, tak pojď za mnou. Pilote, pilote, jsi tady? On mi dal slib, že mému beránkovi nakreslí náhubek. On nesplnil, co slíbil. Malý princi! Malý princi! Neodcházej! Malý princ se ztratil. Už se nikdy nevrátí. On se vrátí, určitě. Určitě se vrátí. Kdo se má vrátit? Já budu rád, když se někdo vrátí. Chybí mi někdo, koho mohu omotat. Chybí mi někdo, koho mohu ušknout. Co tady děláš? A co tady děláš ty?
ty nejsi místní. Já jsem místní. Ty nejsi místní. Já se ptám. Hledám pilota. Dal mi slib, že mému beránkovi nakreslí náhubek. On nesplnil, co slíbil. To se občas stává. Pilot možná na chvíli odešel, možná se vrátí. To jsi mě potěšil. Ty jsi tady od toho, aby se lidi těšil? Ne. Já jsem tady proto, abych ostatní zarmoutil. Já jsem had a zarmoutím každého. Je to v mé povaze. Mě jsi nezarmoutil, ale lekáš mě. Mám z tebe strach. Na světě jsou miliardy lidí a mnozí mají ze mě strach. Miliardy lidí? Takové číslo si ani neumím představit. Jsem sice tenký jako prst, ale jsem mocnější než prst krále. Ty, že jsi mocnější než prst krále? Ty ani nožičky nemáš. Jen se někoho zeptej, posmíváčku. Ten had říká, že na zemi je prej miliardy lidí. Na zemi je málo lidí, asi 6 nebo 7. Jednou tady kolem mě prošli, já je viděla. Jiný lidé se neviděla, takže jiní lidé neexistují. Děkuji ti, Kretěno. Nyní zač princip, vím jen to, co vidím. A když je tma, nevidím nic. Jako bych tu vůbec nebyla. Jako bych tu vůbec nebyla. Slyšel jsi? Na zemi je prej jen 6 nebo 7 lidí. Květina roste v poušti a pouští nikdo nechodí. Květina viděla jen jednu malou karavanu, princi. Konečně jsem se pořádně napil. Ale teď musím opravit letadlo. Ale kde jen může být? A, Růže, hleďme. Hledám Lišku. Neviděli jste? Ne, neviděli. Ach, Liška odešla, princ odešel a já nemám ani letadlo. Musíš hledat. My jsme prince viděli. Byl tady a mluvil s námi. Vy jste s ním mluvili? Ano, byl tady a byl smutný. Chodil okolo nás, dotýkal se nás a mluvil o své květině. A také nám říkal, že jeho květina je pro něj důležitější než my. A proč je pro něj důležitější? Protože pochází z jeho planety, protože je mu blízká, protože byla pro něj jediná, nás je mnoho. Ale jste krásné, Růže. To nám říkal i malý princ, že jsme krásné, ale on má rád jen svou květinu. Ale vždyť ho zlobila. Zlobila ho z lásky. Princ poznal, že správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, je očím neviditelné. Co je důležité, je očím neviditelné. To jsem ještě neslyšel. Každý je zodpovědný za to, co k sobě připoutal pilota. Každý je zodpovědný za svou květinu. Pilote, co pak děláš? Liško, právě si poplašila krásné růže. Plácáš, růže se nemůžou poplašit. I růže mají cit, Liško, to nevíš. Dobrá, už si opravil letadlo. Já jsem ho ještě ani nenašel. No tak to si popletá. Dívej, co jsem přinesla. Je, děkuji, Liško, to je z mého letadla. To je moje. Ne, Liško, to je moje, to je z mýho letadla. Není, to je moje. Chováš se jako chamtivý biznismen. Jak kdo? Jak chamtivý biznismen přeci. Tě to napadlo? Mě to nenapadlo. To je další člověk, kterého potkal princ na další planetě. To je moje! To je moje! Dvanáct plus deset je 22.
22 plus 7 je 29. Dobrý den. 29 plus 3 je 32, dobrý den. 32 plus 8 je 40, nemám čas zdravit. Kolik pak to máme? 501 milion 128 tisíc. 501 milion čeho? 501 milion, já už ani nevím, já nemám čas na hlouposti, jsem vážný člověk. 500 milionů, a už vím, 500 milionů blízkavých věcí, které vidíme na obloze. Much? Ale kde pak much? Věciček, které se třpytí. Včel? Ale kde pak včel? Věciček, které se třpytí a vidíme je na obloze a sní o nich jen lenoši. Ach tak, hvězd. Ano, hvězd. Ano, všechny jsem si je spočítal a všechny mi patří. A jsi jim užitečný? Hloupé řeči, proč bych hvězdám měl být užitečný? Já mám na své planetě svou květinu a jsem pro ně užitečný tím, že ji zalívám. Nemusím jim být užitečný, jen se je spočítám, výpočet napíšu na papírek, papírek zamknu do banky a budu bohatý. Jsem bohatý. Bohatý k smíchu. Bohatý je ten, kdo má vědomosti. A to jsem já. Jsem z jiné, lepší planety než ten podnikatel. Jsem zeměpisec. Dobrý den. Ty jsi z jiné planety, to já poznám. Ty jsi určitě badatel. Popiš mi svou planetu. Kdo je to badatel? Ti nejsou důležití. Badatelé bádají, procházejí světy a pak přijdou sem ke mně a řeknou mi, co viděli. A já to všechno sepíšu. Já jsem ten důležitý. Beze mě by nebylo sepsaných vědomostí. Beze mě by nikdo nevěděl, kde je rovnoběžka a kde je rovný. Já jsem cestovatel. Ach tak. Ale květiny nejsou důležité. Ty sem nepleť. Má květina je důležitá. Je důležitá pro mě. To je možné, ale je pomíjící. Květina zbadne, ztratí se a co potom? Podívej. Tady jsou květiny, zatím ještě rostou. Za chvíli začnou vadnout. Vidíš, už vadnou. Za chvíli, až uvadnou, budou pryč. Nudné, to mě nezajímá. Mě zajímají věčné věci. Hory, sopky, oceán. Co mi radíte, abych navštívil? Ty jsi ještě tady. Navštív planetu Zemi, ta má dobrou pověst. A ví se o ní, že jsou tam hory, sopky, oceány. Oceány, sopky, hory. Hory, sopky, oceány. A květina je důležitá. Je důležitá pro mě, i když je pomíjející. Je důležitější než všechny hory, sopky a oceány. Už vím, kdy malý princ přišel na planetu Zemi. Nepovídej, ty jsi nějaký chytrý. Jsem, protože princ přišel na Zemi přímo z planety, které byl zeměpisec. Hory, sopky, oceány, hory, sopky, oceány. Pořád se pleteš. Nemůžu se plést. Princ potom šel určitě na naší planetu. Omyl, omyl. Cestou ještě navštívil jednu malinkou Zemi. Na které byl. Schválně, že to neuhodne. A to je určitě ryba. Má v ruce prut a chytá ryby. To je krásná ryba. Já mám větší. Já mám sardinku. Já mám kapra. Mám struha. Já mám žraloka. Deba, ty jsi už někdy viděl, aby se ryby chytaly na obloze? Tak to je dirigent, který mává hůlkou. To by byla divná muzika. Pořád se plete. To je lampář. A teď rožnul a teď zhasnul. A teď rožnul a teď zhasnul. A teď rožnul. Ale počkej, ale proč furt rožíná a zasíná lampu? Protože jeho planeta je malinká
a den a noc se pořád střídají. A proč si neodpočináš? Na to se ho zeptal i malý princ. Protože má smysl pro povinnost, panáčku, díky němu každý kamínek na planetě ví, kdy je den a kdy je noc. Je den a je noc. Je den a je noc. A tak to bude pořád. Lampář myslí na ostatní. Na tebe i na tebe. Ti předchozí na foukanci mysleli jen na sebe. Lotrovinky. Tak ahoj.